Počkej, počkej, kde pak seš? Jo, dobrý. A pojď sem, kam to si já jsem až teďka zjistil, že my tady můžeme používat zbraně. Kam já se nemohu střílet? Kam to není fér? Ne, tvoje motorka mě odpálila, hej, děláme dohodu, nebudeme na sebe střílet. Jo, jo. Ja. Čo bylo? Proč? Jak tam propadla? Takže tě přijde zdrát s Matejem u dalšího videa a tentokrát jsem tady se Simonem. A s Marisem. Čus. Tak, kámo, tak jedem, ne? Ne, můžu tě odpát. Tak hráme, já tu čakám na štartě, pome, pome. Co bylo? A co tu jde mi povedz? Já no musíš ujet. Schodit v týhle tý plošiny a my no. Máme za úkol ti se střelit, přesně takhle. A dostal si jeden zásah, oh nice. No a já jsem se zabil sám, kam. Hej, dej si klikni křížkem na ovladači, že map a pojď se na ten start a cíl, kam. Úplně přesně vím, kam pojedu, hele. Přesně vím, kámo. Já už tuhle tu mapu mám naskillenou, já už nejvíc vím, kam. Já jsem napálil do toho, to co vybuchuje, tamto, chápete, víš, jak jo, to vybuchuje. Simone, ty jsi takovej zakakanej hacker, kámo, já zase jsem uvízl na tom samém místě jako předtím, kámo. Já jsem to dal to místo hned na poprvý. Hele, ty man receive, mlč, jo. Já jsem ztratil motorku, já jdem peši. Kámo. Dobře, že buď to jsem moc rychlej nebo moc pomalej, tohle bude hard. Ahoj Simone, no nazdar. No kámo, já jsem to dal. A proč mám nějakou standkem? Ty úplný hubno. A to mě ty už ne, to si jak! Zase checkpoint? Ne. Nice. Kámo, já jsem to projel a já jsem se vyhodil nějak úplně před checkpoint. Nie, nehovor mi, že to... Nie. No a já jsem spadnul. Nehovor mi, že jsem nezobral checkpoint. Nehovor mi, že jsem nezobral checkpoint. Hovorím ti, že jsi nezobral checkpoint. Já jsem ho nezobral. To náš to je, co? No čo jsem ti hovoril? No. Tak. Jak se to robí? Já jsem zlagl. Já stále jsem nepochopil, jak mám tuto mapu hrát. Hele, takže guys, přestaneme si dělat srandu z Daytra, budeme si dělat srandu z Manrise, jo? Takže kdo souhlasí, napište jedničku do chatu. Ale ne, ale jakože, jakože do komentářů, ty, jo. Já jsem nešel napísat jedničku a Y a mě to vyhodilo z motorky. Kámo, kámo. Jak to, že jsem první? Lebo jsi jediný, kdo to má na tryhardě, ne? Jo, no. Jak se tam dostaneš, tak? Trepko. Trepko? Dajte mi ovladač. Proč mi říkáš trepka? Nevím. Já nejsem žádný prvok. Oho. Pojď Simono, pojď. Ne, to spadlo. Aha, tak to na zadních musíš jít, tak to chápem. Počkej Simon. Nie, nie. Čau Menrisi, já letím za tebou. Počkej, počkej, kde pak seš? Jo, dobrý. A pojď sem, kam to si já jsem až teďka zjistil, že my tady můžeme používat zbraně. Kam já se nemohu střílet? Kam to není fér? Ne, tvoje motorka mě odpálila, hej, děláme dohodu, nebudeme na sebe střílet, jo? Jo, jo. Co bylo? Proč? Jak tam propadla? Ha. Jo. Nice, dobře, dobře. Teď nikdo neví, jak vypadáš, kromě mě. Tak, hele, já vám popíšu Manrise. Ano? No takže, Manrise, on je takový jakože malinký, takový, on je hodně jako takový tlustý, jo? Ten vysoký a hubenej. Kam on je takový hodně malej, takový tlustý, má takový jakože krysý ksicht. No, Guardian. Počkej, co? Guardian je potkan. Chudá Guardian. Ale čaj, není? Já tu těžce nedávám, ale tuhle mapu. Počkej, já teraz si žádám do videa fotku Guardiana a nehovor mi, že to není potkan. Kamo, ty kameny, jak mám přejet? To jde, ale je to hardcore. Retardované, no, takže, to smetě. Takže jo, takže pokud se vám tady to video líbilo, protože to už nedám, tak dejte like. Dám si prdel. Ha, lol. Ha, to byl dobrý. Ty šutry se nedají.
To je náš líbe. Šutry jsou easy. Cítím blízký pád. Tak to pochop, už je konec. Chtěli jsme viac a málo sa někdy dá. Už se to nedá. A nedá. A nedá. Nemožám dýchat. Počkej, ty jsi Týna, já jsem Rytmus, hej. A padám dolů. Hej, kamo, já žiju, jak já jdu pryč. Já jsem vystoupil z motorky a jdu si vzít auto. Wrong way. No, kamo, wrong a... Day. Jo, dobrý, pohra. Já jsem tady zakop. Hele, koukej, tady je frajer, tak já mu dám knockout, tak. Ty kokos, takový knockout, jaký dostal. A to ne? Já vás neznášám. No. Já už jsem na tom checkpointu, kde seš ty? Jmenuji se jako malej ptáku. Já jsem tam dole zabil lidi. Kam si to dáš na první pokus, tak tě zabil. Pojď. A to ne? Já jsem ty kameny dal na první pokus. Já taky. Dal si ty kameny, vydaj, že ne? Dal. To čo to bylo? Mě se prepad pohled. Ne, já jsem spadl na těch trubkách, ale myslím, že mám dobrý, ten checkpoint. Dobrý, že jsem chtěl se střelit. Kámo, možná mám ten checkpoint, prosím. Nemáš. Oh, to nice. To, jak se píše do chatu. Jedna. Jak to nasaduje? Já vás nenavidím. Já taky nemám rád. Taky tě máme rádi. Zase, jak jako obvykle, že Menry zase vybíral tu... Já to dal! Nenávidím tě. Počkej, a kam teď? Jo, aha, tady. Je, proč já jsem Matemovi cable na to, že tam tuhle tu mapu dáme? Mateme, můžeš mi říct, proč jsem to udělal? Nevím. Chaloši, a čo tuto? Kam jsem vyskočil? Počúvajte, Matem. No. Pozri se, kde jsem, dobré? Vidíš ma? Kde pak seš? Ukáž, nejhorší na tom je, že Matem už je za tou těžkou částí. No. On už je na tý nejlehčí. Ukáž mi. Urobím to takticky, hej. Já vím, že by som to nedal. Ale Doriti, to musí skočit. Doriti. Nie! Počka, já jsem se něco pohodl. A mě se změnili na... Aha. Ty jsi už tam? No. Kámo, já doufám, že to nevyhraješ. Já to chci vyhrát, kámo, já to vyhrám. Ne! Já to jedu dolů po schodech, nevím, jestli jedu dobře. Jo, dolů po schodech tam musíš, no. Ono je to tam delší, právě. Ale tam už je to easy. Haha. Mám to vyhraje. Ty jedeš po těch schodech teda? Ne, už jsem jel. Kámo, já nemám ček. Jo, já mám je tady po takovéhle lávce, já jsem jel po schodech. Jo, dolů po schodech tam musíš, no. Jo, to jsem ti možná měl říct, co? Ty zmrde! Povedlo se mi tě zdržet. Počkej, já tam musím dát ten checkpoint. Jo, mám ho tam, mám ho, rychle. Ne, kámo, tady to vyhraju. Já jsem hned za tebou. Finish. Prosím, ne! Já tam nedoletěl! Prosím! Mateme, zastav, ani se nehni. Yes! Ne! Yes. Mateme! Porazil jsem Menryse. Ale o pár vteřin to se nepočítá. Retardovaná bobo to se nepočítá. Jak tam padá prostě pořád. To se nepočítá. Ne, pojď se Simon, jo? Já koukej, jo. Je přísadný. Výborné. Jak jsi vystoupil. Nesem to hrať. Yes, první kámo. Prečo jsem na sebe betl 1000? 13 minut. Tak to je opravdu, to bylo jednoduché, mám za to 10 000. Dostal jsem na to rank up. Můžeme odjít? A jaká jsou slova poražených? Jako, ne, tak že... samozřejmě já jsem Matama nechal vyhrát, že jo? O těch pár vteřin já bych to vyhrál, jo, jako, ale... Tak já jsem si řekl, že Matam už by měl asi trauma, jako kdyby to prohrál už po druhý se mnou, takže... Já jsem se jako rozhodl, že ho nechám vyhrát, že na něj budu hodnej. Já to nechcem hrát. Haha! Ty jsi se zabil, ty debil. Ale samozřejmě tebe, to byl můj záměr. Takže jo, takže pokud se vám tady to video líbilo, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, pokud se vám video nelíbilo, můžete dát klidně palec dolů. Kanále kluku máte v popisku videa a my se na vás budeme těšit u dalšího videa. Takže se mějte a čus! Já už to nebudu hrát. Já zabil! Retardovaný, kde to vypadá? Hej, okamžitě. Cezku, dejte.